Zdraví vás kapela UDG a jeden lázeňský šibihák, který se jmenuje Boxel, a my vás tady tím chceme pozvat na naše podzimní turné, které má kolik zastávek? 13! 13 zastávek, my vám je teďka všechny ukážeme. Jdeme! Dotek i šach i mat, tvá dlaň, zmatek mých letových map. Chci na runway stát a křičet runway, miluju proti své vůli. Mít tak letadel dar umění pustých čar, co život jako bohu